jde o, jestli vyrobit 20 vlásků. Jo, a omlouvám se, že mám mokré vlasy. Byla jsem ve vaně, takže mám mokré ještě. Takže mi to tady nepište jako natáhl. Takže, budeme potřebovat jako krabice, já jsem si tady tu. Je tam přesně 20 kousků. Víme to asi všichni. A k tomu byla taková obálka na to. Je tam přesně 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tak. Budete potřebovat tušku nebo něco na míchaní. Nemám na míchaní, koční a kremík. Jo, jsem to musím dát. A musím to dát. To dám prostě. Začnu krémem, já jsem si vybral takový, je tady na tom obrazek se rozpodívá. To takové rozpovědčí, ale do tady té formy to namějeme. Stačí asi jenom trošku, já nevím. Asi tak o 20 kousků, tak ten krém bude celý. To vymočka na to, tady ten hodně těžko. Tak, asi tak nějak. Tak, si to rozmažu. Asi tak nějak, já každý den si budu dávat jeden si budu vyrobit, takže asi to nedělám co teďka. To dobrý. Mášu. Tady je to úplně super. Máme to stěny a parátkem to vyškláme. Vám parátky nebudu ukazovat, víte, jak vypadají tak. Jo, já vám ukážu, jak mám stěny. Tak ta píla je moje oblíbená. A nedám si to. A voní krásně. Dám si takovou matnou. Takovou matnou. Nemůže se vám to vysypat někde jinde. Protože to je úplně boží stíny, jo. Já vy to možná jako nechápete jako já, ale to chápu i ti. A asi takhle to vypadá, když to zrovna usypete. A musíte ještě víc. Protože na 20, 1, 2, 3, 5, 7, 9, 10, 11, 21. Takový stých nemůžete udělat, žádné znáte. Takže já si vyberu takovou matnou stěninku, protože ty mateny jsou vždycky lepší. Jo. Dneska jdu do Karoliny a budu si kupovat malovat a stěny další. Takže to je super. Tady ty jsou moji miláčci.
Jo. Tady ty stíny jsou úplně moje miláčci. Takové hry. To jsou mi nejradši fakt. Jsou moje miláčci. Tak, dáme si další věc. Já bych se tam dala ještě víc. To právě promíchá. Jo? A musíme to tam. Ale to nebude stačit na takový velký krem, protože to dáme tam. To sami uvidíte, jak vám to ukážu potom. A i my tam dáme 80 dětí. A můžete toho neseškrtat. Ne, to musí být mokré. Tak, tak. Prostě to je namíchané a tam to. Dneska si jdu koupovat nové konečně. Si dám takovou notnou formaci, ne, s tím mám já nejradši. To je můj idol. Já asi tam dám celou tu pálečku. Bude to tak lepší. A když si to dám zklamotné. To je můj miláček, takže taky mám takovou pálečku. Znáte písničku? Znáte písnička pro Justina Bieberha? Tak se na to podívejte a potom mi napište, jaké to bylo, protože tam od jedného mám tady toto. To chápu, že myslím, že tam to fakt. A to je no. Ne, to nechci. Toho nemám. Ale prosím vás, dávejte tomu ty polečky. Se vám to nevyplatí. Prostě jak. A já budu dělat jenom 2. Protože to mi fakt nevyjde na 20 kousků. Srdcí. A srdce je červené, tak potom bude mají červené. To dělám a nebudu to natáčet. Jo, já jsem si to dala, tak mám. Ahoj. Fuj. Ahoj.